Klasické dlouhé limuzíny s pohonem zadních kol jsou dnes na vymření. Všichni přecházejí na levnější přední pohon. Dobrým řešením pro toho, kdo nemá na BMW ani Mercedes-Benz, může být Opel Omega z posledních let výroby. Zejména z nabídky motorů je však třeba pečlivě vybírat. První generace vlajkové lodi s názvem Opel Omega, o které se můžete dozvědět více ve videu Stroj času, druhý díl Opel Omega, byla poprvé uvedena na trh v roce 1986 a označovala se písmenem A. V 90. letech minulého století, po skončení výroby Opel Senator, byla první generace největším a nejluxusnějším modelem značky. V nejlepší verzi mohla směle konkurovat například Audi A6 nebo Alfa Romeo 164. Na evropském kontinentu se obě generace prodávaly pod názvem Opel Omega, ve Velké Británii jako Vauxhall Omega a v USA jako Cadillac Cartera. Jak první, tak i druhá verze prošly ve svém životě faceliftem. Verze A v roce 1990 a verze B v roce 1999. Vše začíná v dubnu roku 1994, kdy přišla na trh nová generace Omegy, označovaná písmenem B. Oproti předchozí verzi byla více zaoblená a vypadala ještě více jako auto pro podnikatele nebo rodiny. Přinesla také některé nové motory, avšak technický základ zůstal stejný až do příchodu faceliftu. Naštěstí se zachovala koncepce vozu. Motor byl stejně jako u starší verze vpředu a poháněna byla zadní kola. Docela zajímavé řešení, které umožňovalo v modelech s výkonnějšími motory zažívat něco, co si mohli dopřát pouze řidiči vozů BMW nebo jiných zadokolek. Na podzim roku 1999 přišel důležitý facelift, který přinesl pro Omegu B opravdu spoustu změn. Maska chladiče byla nově propojena více s kapotou, zpětná zrcátka dostala dynamičtější tvar, modernizované byly přední a zadní světlomety, přední dostaly čirou optiku a xenony a zadní měly bílý proužek blikačů. Standardem se také stal systém ESP, obložení dřevem a nová konzola GPS navigace. Pod kapotou se pak dostaly nové a upravené motory, které se mohly rovnat tvrdé konkurenci. Výroba Omegy B skončila v červnu roku 2003. Opel naladil u modelu Omega podvozek na komfortní styl, ale jízdní vlastnosti se zachovaly na skvělé úrovni, což muselo být těžkým oříškem vzhledem k váze 1550 kg. Do verzí od roku výroby 1999 se začal dávat vylepšený systém ABS, který byl doplněn o nově vyvinutý brzdový asistent Quick Power. Jeho senzory sledují a vyhodnocují intenzitu a rychlost, s jakou řidič sešlapuje pedál brzdy. Během 150 milisekund rozezná okamžik, kdy řidič potřebuje naplno brzdit a zvýšením tlaku v systému se zkrátí výsledná brzdná dráha. Omega B se díky své předchůdkyni začala vyrábět již se slušnou základní výbavou. Ve voze byla kvalitní sedadla, za příplatek kožená, s výrazným bočním vedením, která měla navíc možnost prodloužení délky sedáku. Výdechy automatické klimatizace byly umístěny pod loketní opěrkou a zásobovaly vzduchem cestující na zadních sedadlech. Na středovém panelu pak bylo standardem rádio s CD přehrávačem a za příplatek jste mohli mít i telefon. O bezpečnost cestujících se staraly 4 airbagy, 2 přední a 2 boční. Bezpečnostní pásy měly seřiditelnou výšku uchycení, což rozhodně nebylo v té době standardem. Opel svoji vlajkovou loď průběžně modernizoval. První rozsáhlejší modifikací, jež se však na voze na první pohled příliš neprojevila, prošla pro modelový rok 1998.
Upravena byla škála laků karosérie a druhů čelounění, ve výbavě přibyly boční airbagy, protiproklus TC+, xenonové světlomety, ale především zcela nový čtyřválcový turbodiesel 2-litr DTI s výkonem 74 kW. Zážehový dvoulitrový čtyřválec se v závislosti na počtu ventilů dodával s výkony 85 a 100 kW. K mání byly i vidlicové šestiválce 2,5 litru 125 kW a 3 litr 155 kW. Při výběru stěžejní vznětové jednotky udělal Opel velmi dobrý krok. Vědom si svých schopností v oblasti dieselů nasmlouval dodávky řadových komůrkových šestiválců BMW z rakouské továrny Steyr. Jednalo se přitom v podstatě o stejný motor, s nímž se stalo BMW 325 TDS. Zásadní modernizace však přišla záhy, když se ve Frankfurtu představila Omega pro modelový rok 2000. Konstruktéři Oplu stáli před nelehkým úkolem. Faceliftovat Omegu, která však byla již tak zakulacená, že na ní nebylo co dále zakulacovat. Vydali se proto opačným směrem, tedy k hranám. Kapota dostala výraznou masku chladiče, pozměněny byly nárazníky, záď obdržela větší a hranatější združená světla a velká zpětná zrcátka nyní vybíhala takřka do špic. Změn doznal také interiér. Středová konzole dostala originální tmavý pruh zobrazující údaje dvouzónové digitální klimatizace. Ovládání okenních skel bylo konečně soustředěno do dveří, většina ovládacích prvků však stále odkazovala na Opel z první půle 90. let. Opěradla předních sedadel obdržela aktivní opěrky hlav vypůjčené od Saabu. Škála čtyřválcových zážehových jednotek Ecotec přišla o 8-ventilový 2-litr, novinkou se však stala dlouhozdvihová jednotka s objemem 2,2 litru, výkonem 106 kW, dvojící vyvažovacích hřídelů a elektronickým plynem bez mechanické vazby pedálu a škrtící klapky. Páteří naftové nabídky zůstal vznětový nezměněný 2,5 litr BMW, doplněný přímovstřikovým čtyřválcem DTI se skromným výkonem 74 kW, jenž byl však záhy pozměněn na konfiguraci 2,2 litru DTI / 88 kW. Základní jednotka 2 litr 100 kW brzy vypadla a menší ze zážehových šestiválců byl nahrazen jednotkou 2,6 litru V6/132 kW, zatímco 3 litr zůstal takřka beze změn. Závady a nedostatky. Vozy Opel Omega rozhodně nepatřily v otázce spolehlivosti k rekordmanům a z dnešního pohledu vykazují řadu neduhů. Zvláště vozy z prvních let výroby měly převodovky se zranitelnými synchrony, problémy bývají s centrálním zamykáním, zapalovacími kabely, rychloměry nebo brzdovým systémem, jenž vykazuje značné opotřebení nejen u desek a kotoučů, ale také v tlakovém vedení. Čtyřválcové motory jsou dosti hlučné, 16-ventilový 2-litr se však vyznačuje velmi příznivým poměrem mezi spotřebou a výkonem. Zaznamenány byly též potíže s palivovými čerpadly a vstřikováním. Šestiválcové verze si ve městě řeknou o více než 15 litrů na 100 kilometrů a je třeba mít na paměti, že ne všechny Omegy byly vybaveny posilovačem řízení. Pro zájemce o rizika nákupu Omegy se vznětovým šestiválcem doporučujeme k jeho pozornosti spíše internetové diskuze vlastníků vozů BMW. Z nich vyplývají zvláště občasné potíže s těsněním pod hlavou. Sám jsem zažil, jak hlava kvůli své velikosti i praskla, chlazením nebo vstřikováním. Obecně se však jedná o v podstatě spolehlivé jednotky, jež při správném zacházení a údržbě odslouží 100 000 km. Mě vydržela 560 000 km. Úroveň dílenského zpracování odpovídá pověsti toho levnějšího. Naprostá většina Omeg zápasí se zásadní korozí lemu a dveří, s níž jsme se setkali i u předchůdce Omega A. Úmysl zakoupit si ojetou Omegu vám však mnozí budou rozmlouvat z titulu její nevalné spolehlivosti a mají částečně pravdu. Německé orgány technického dozoru, TUV,
Vůz dlouhodobě evidují jako podprůměrný, přičemž jeho majitelé si často stěžují na rychle opotřebené čepy, silent bloky a tlumiče pérování na podvozku, stejně jako na často problematické poloteplé starty. Někteří pak měli vyloženě smůlu, když jim u vozu se zážehovým šestiválcem selhaly rozvody poháněné řemenem, což má za následek jeho zničení. Naproti tomu vznětový šestiválec BMW má rozvodový řetěz, jehož prasknutí prakticky nehrozí, za to však může prasknout hlava válců. Stane se tak zejména při častých krátkých jízdách a studených startech, na které není tento motor stavěn. Vyhovuje mu spíše dálniční provoz. Ke koupi tak sebou vezměte automechanika. Diagnostika této velmi vážné závady není jednoduchá. Také je potřeba počítat s tím, že u těžkého vozu podléhají rychlému opotřebení i brzdy. S těmi jsem se hodně natrápil. Ukončení výroby, nástupce Signum již není sedan, má přední pohon a techniku Vectry. Doporučený model. 2,5 litru DTI 110 kW. Přeplňovaný vznětový řadový šestiválec, 12-ventilový rozvod OHC, přímé vstřikování paliva radiálním čerpadlem. Poslední modernizace původně bavoráckého turbodýzlu prospěla ani ne tak jeho zátahu, jako spolehlivosti. Již předtím byl mechanicky příkladně odolný, ale praskaly u něj hlavy válců. S přechodem na přímý vstřik zmizel i tento problém. Nebrat. 2,0 DTI 74 kW. Přeplňovaný vznětový řadový čtyřválec, 16-ventilový rozvod DOHC, přímé vstřikování paliva radiálním čerpadlem. Důvody. Chrochtání čtyřválce se do limuzíny moc nehodí, omezená dynamika také ne. Navíc mají čtyřválcová DTI celou řadu problémů a ani jejich mechanika nevydrží po 100 000 km pracovat bez problémů.